Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Stellaris a z nového DLC Aquatic Species. Ano, my pokračujeme v našem podvodním vesmírném putování. Stormriderské impérium se rozšiřuje, no, samozřejmě jako trošku zase zaostává a ano, potvrdilo se i to, že v celém vesmíru jsou všechny ty rasy, za který jsme kdy hráli, za který jsme měli série v minulosti. Takže kromě Mitronské republiky, kterou už jsme tady viděli, Farínského impéria, tak jsme nově odhalili... To jsou Mongolové tohle, Botrian Freeholders. Gunvius Hive, ano, Kroll Trading Consortium, Kyrillianské Dominium, Sildorská říše, Kobarianská unie, Zedarianská mechacírkev, Sorančtí nekromágové... A to je všechno. To je všechno. Takže to je náš vesmír, ano, tvořen spouště všema rasama, který... To jsem nechtěně teda, to bylo nechtěné. Wow, faríní se rozšiřují. To bylo velmi nechtěné, no bohužel stalo se. My jsme relativně uzamknutí, což není dobrý, ale můžeme se rozšiřovat ještě samozřejmě v rámci toho, co máme. Jen potřebujeme trošku vyřešit tu administrativu. Spoustu zajímavých událostí, eventů jsme si překládali na streamu, takže to opravdu doporučuji, kdo chce se podívat, co se všechno dělo, zvlášť s tím novým Originem, kde ho máme, tady s tímhle naším drakem. To jsou opravdu zajímavé eventy, hezky je to napsaný, takže já jsem se to pokoušel aspoň nějak simultánně překládat. Moc dobrý eventy, moc pěkný věci se dějou a je to na Twitchi. V záznamech, normálně ve videích, předešlých streamech. Bude to zhruba někdy za měsíc i na druhém YouTube kanále, ale tam mám spoždění jako blázen. Co se nám podařilo ale minule udělat je to, že máme... Kde? Kde jsme odhalili? A tady, to mě nezajímá do prčic. Že máme nový perk. A to je doslova nový perk, Hydrocentric se to jmenuje, a to je perk, který právě přichází s tím novým DLCčkem. Je to pro ty akvatické, pro ty vodní druhy, pro ty vodní rasy, a znamená to, že terraformace na oceánské světy nás bude stát o minus, nebo bude nás stát o 25% méně, a umožní nám to konstrukci těžerských stanic, jako ledových těžerských stanic na vesmírných stanicích, které nám umožní rozšířit planetární moře, nebo dát to rozhodnutí, decision, na oceánských světech. Tak, jenom úplně nechápu, jak to funguje, protože ten Ice Mining Station můžete postavit pouze, když si tady vezmeme nějakou stanici. Když si vezmeme tady nějakou stanici. Ice Mining Station můžete pouze postavit na Frozenu. Potřebuje ledový asteroid, anebo jo, v systému. OK, to je to docela stupidní. To je docela taková zvláštní souhra okolností, protože abyste mohli postavit tohle, tak potřebujete v tom systému ledový asteroid, ice asteroid, anebo planetu nějaký, jako nějaký frozen world. Takže Alpine, Tundra, anebo ještě co tam je, něco ještě to třetí. Když to tam budete mít, tak to můžete postavit a bude vám to přidávat 15% mining station output, jako výkon, tvorbu minerálů. A odemkne vám to rozhodnutí expand planetary sea na oceánských světech. A teď já nevím, jestli to je míněno na všech oceánských světech, anebo na oceánských světech v té soustavě. Asi na všech. Kdyby to bylo v té soustavě, tak je to tam, nebo v tom systému, tak je to tam napsané, protože dole se specifikuje, že to musí být ten asteroid nebo ten Frozen World musí být v systému. A nad tím už to nespecifikují. Takže asi na všech. Dobrá. To jsme rozhodli. My zkoumáme, co zkoumáme? Křižníky. Ještě 69 měsíců, kapacitu 12 měsíců, snad brzo, protože máme strašný, auxiliary, fire control, trošku lodě, tak Esmic Prime, tady máme strašně volnýho housing, nemáme už tu volný distrikty, ale můžeme džungly, tak to uděláme, šup tam s tím, a můžeme stavět nový budovy,
takže budovy nějaký postavíme. Co by se tady hodilo? No, buď to Alloy Foundry Civilian Industries. Můžeme postavit další vědeckou laborku? Můžeme, ty jo. Ale... A nebo my tu nemáme Stronghold, ani chrám. Kapacitu máme zatím dobrou, tak postavíme chrám. Jo, a ono to žere spotřební zboží. No to nevadí. Dáme tohle, dáme tempo. Zatím, tak. Tady můžeme taky něco postavit. Tady máme teda další distrikty, to zatím já ještě úplně hrotit nebudu. Uvidíme, jak se nám odemknou tyhle sloty, protože tyhle stavební sloty se odemykají různýma způsobama, ale tím nejhlavnějším, nebo tím, co můžete snadno ovládat, je postavením městského distriktu. A mám tři distrikty můžu postavit a tři sloty, ale oni se odemknou ještě dalšíma různýma věcma, tradicema a tak dále. A, takže já pravděpodobně budu potřebovat jeden nebo dva distrikty ještě. Takže nechci zbytečně stavět, radši si nechám místo, abych postavil některý z těch distriktů, které jsou pro mě důležitější. Tady my postavíme, máme tady Alloy Foundries, takže tvoříme Alloys. Máme tady Energy Grid na Energy Kredity. Máme tady Precinct House kvůli kriminalitě, ta byla, to nevím, to možná zrušíme, uvidíme. Můžu stavit minerální budovy? To já nemůžu stavit, jo. Ambasádu by to chtělo tady mít taky třeba, ale wait, já můžu stavit i tohle? Oni to změnili zase? Oni to museli změnit do prčic. V předchozím peči jste mohli postavit buď to tohle, anebo tohle. Oni to změnili. Ok, zajímavé. A tady bychom mohli postavit food processing facility, by bylo dobrý na jídlo, ale to tady asi nechci úplně plýtvat místo. Další administrativní kancelář by taky nebyla blbá. Počkej, a jak to teďka funguje? Oni to... Jo, takhle. Protože, jestli jsem to pochopil dobře dřív, tak to bylo tak, že vy jste měli industriální distrikty, které mohly produkovat buď to spotřební zboží, anebo Alloys. A to, co to produkovalo, záviselo na tom, jestli jste postavili Civilian Industries, tedy spotřební zboží, anebo Alloy Foundries, tedy Alloys. A když jste postavili jedno nebo druhý, tak to druhý už jste nemohli postavit, že jo? Když jste postavili Alloy Foundries, už jste nemohli postavit tohle a všechny tyhle distrikty produkovaly Alloys. A naopak. Takže oni to změnili, že teďka to produkuje obojí. A můžete postavit obojí. Můžete to postavit ale jednou. OK. Nemůžu postavit víc Alloy Foundries. To bylo zase dřív, ještě předtím. Pač předtím bylo, že jste mohli stavit třeba 5 Alloy Foundries na jedné planetě. Dobrá, tak to je to. No tak já tady postavím asi další... Já potřebuji nechat místa ještě na ty special suroviny, na ty strategický. Jaj. No tak tady nic stavit nebudeme, tady postavíme district. Jo, a tohle nechci, aby mi tady cinkalo. Je to mi cookie clicker. tak jo. Dobrá, tohle pustíme, okej. Okay. Tak, kolonizovali jsme novou planetu. Genovou kliniku tam hoď, jasně. Kolonizovali jsme novou planetu, my jsme to terraformovali. A terraformovali jsme to tak dobře, že ta planeta je téměř shodná, téměř totožná s naší původní domovskou planetou Stormwall, takže jsme to pojmenovali Stormwall 2. Ta hra nám to nabídla. Auxiliary Fire Control, výborně. Můžeme dělat ty pokročilý štíty, ale to bude trvat strašně dlouho. Ježíš, co by se mi líbilo, je to hlensto. Že by vám to psalo přesně ty měsíce. Ano, to jsem chtěl, děkuji, 89. Výzkumní komplexy, to už jsou upgradey. To už jsou ty za plyny. No já nemám plyny ještě, prčic. A Black Hole Observatory, to se bude hodit. To já mám Black Hole, ale nemám stanice, už kapacitu moc. Dobrá, to můžete pustit. Tak, musíme stavět lodě. Tady máme flotily. Tady je jedna flotila. A musíme stavět další. Potřebujeme už krystaly a já je nemám, takže já jsem je musel kupovat. Já už je nemám vůbec. Počkej. Jo, mám 25, tamhle vidím. OK. Stavte nějaký destroyery. Winged statues. Co to je?
Au, to je událost na planetě. Jak čistíme ty džungle. Ta posádka, která pročišťuje džungle na Esmic Prime, narazila na neobvyklý objev. Předtím zahalené hluboko ve... zamotané ve starých stromech, blablabla, kde by se žádný Stormrider předtím nevydal, je 9 masivních soch vrhajících temný vysoký stín, vrhající temné vysoké stíny přes krajinu. Okřídlené a bledé vyzařují auru jako jiných světů. Možná byly vytvořeny před obrazem nějakého božství nebo idolu, který od té doby upadl do zapomnění. Nepřipomínají žádné jiné formy života na této planetě. Pojďme se o nich dozvědět něco víc, což nám vytvoří archeologické naleziště. Kdybych tak viděl, kde je Esmic Prime, tady, výborně. Máme vědeckou loď? Máme, ale nemáme vědce. Máme nějakého volného vědce? Daleko, tak najmeme novýho. Zase research speed. To je neskutečný normálně. Mě to nabízí furt v každém... Oh, tady je další. Yeah, youth activity. Oh, počkej, tak vyzkoumej tohle a pak pojď zkoumat tohle. Tak, research complete, co jsme doskoumali. Administrativní kapacita. A to nám moc nepomohlo, ale se dá dělat. Potřebujeme ty kelpy tady, ty toxic kelp, odkoumat. Jak máme vztahy? Vztahy ujdou, dokonce i soranční nekromágové máme plus. Jsme samozřejmě, jo, vznikla galaktická komunita mimochodem, vznikla galaktická komunita, jsme zase zaostalí. Ou, Kobariánská unie má méně diplomatický díhy a Krylianské dominium taky. Ono vedlo dvě války s Kobariánskou unií a s Skroll Trading Consortium. Vypadá to, že Krollové jsou nejsilnější zatím, minimálně co se diplomacie týče. Co se schvaluje? Schvaluje se buzzword standardization, což bude znamenat, že údržba byrokratů bude o 5% dražší, ale obchodní trade value bude 5% a diplomatická tíha z ekonomie plus 20%. Já nevím, já upřímně mě teda hlasuju pro, ale mě nějak nepřijde úplně tyhle ty věci. Jo, vy tady vlastně na téhle obrazovce, na tomhle rozhodujete, co bude vlastně, o čem se bude rozhodovat dřív anebo později. Já mám 1200 tíhů, takže já to moc jako neovlivním, co se bude rozhodovat. Jo, jako, chci tohle, co aby bylo dřív. No, tak dobrý, tak to posunu o jedno, dvě pozice. Super. A pak i, jo, tady rozhodování. Všichni díle jsou pro. Já jasně můžu si získávat favory a takovýhle, ale opravdu mi to stojí za to tady hrotit, jakože 20 diplomatická tíha z ekonomie, když příští zase bude nějaký mínus, předtím bylo mínus 20%, předtím bylo mínus 20% z ekonomie, teď je plus 20%, já nevím, mně tohle je takový, mně to přijde, že tahle ta mechanika je strašně super v momentě, kdy hrajete multiplayerovou hru. To musí být paráda, to si myslím, že jo. V momentě ale, kdy hrajete takhle sami s počítačem, si nemyslím, že to je něco extra. Že to je něco, kvůli čemu se vyplatí jako hrotit tu diplomacii. Údržba lodí a naval capacity nám zvedne. Ship fire rate. Zatím dáme ship build cost a speed. Kapacitu máme. Pak dáme tohle, upkeep, a pak dáme, nebo v závislosti, jestli půjdeme někdy do nějaký války, tak dáme ten fire rate. To je v podstatě jako, řekněme, rychlost střelby. Tak, tady stavíme ten chrám. Výborně. Další youth artefakt. Ježiš, někoho jsme narazili. Potřebujeme, kolik těch artefaktů ještě? Ještě jeden. A ještě potřebujeme objevit někde. Nemáme envoy, takže to nevadí, máme 2 ze 2 použitý. Čekáme na tu
na ten křižník. Tak, to jsme odemkli. Faction influence gain, to je super, to se mi teďka bude hodit, i když já mám jako influence hodně, jo? Já mám hodně influence našetřeno, ale příjem je malej. Ty moje frakce, nic moc. Což mi tak připomíná, že by to chtělo ten ethics attraction, o tom jsme se bavili na streamu teďka. Fleet Academy a Naval Logistics Office se hodí, to samozřejmě budeme potřebovat, ale zatím dáme tohle. Já nemám ani teďka moc jak utrácet ten influence, punch edicty jsou k ničemu relativně. Můžeme udržovat fleet supremacy, ale nevím, jestli mi to k ničemu. Můžou mít zkušenost, když je budu vyrábět a diplomatickou tíhu, ale udržba bude zase nižší, no nevím, je to takový pitomý. Já jsem zatím utratil první svůj influence za claim na jejich hlavní planetu. Ne hlavní planetu, na tuhle planetu. Takže možná uděláme další hlavní planetu teďka. Na Gunvius. Jsou naši rivalové. Vztahy se zlepšují. Proč? Proč se zlepšují vztahy? Nevím, asi přirozeně. He, vztahy se nám obecně zlepšily. Byly minus 600. Víc jak minus 600 byly. Mají 9 planet všichni. Já mám 7. To není tak hrozný. Dobrá. Potřebujeme dál se rozšířit, ale ten sprawl je hroznej, no. Co se dá dělat? Pojďme takhle utratit influence asi. Tak, planeta, zase jsou tady nezaměstnaní. My tu můžeme ale postavit teda tyhle ty distrikty asi. Jeden. A pojďme postavit i tohle, aby se mi odemkla další budova. Dobrý. Tady můžeme postavit další distrikt. To je problém, že jsou tady nezaměstnaní dělníci, no jenže tady nepracují dělníci, tady pracují specialisti, no takže i když stavitele distrikt, tak by to relativně k ničemu asi. A jako není, ale zároveň je. Tak tady postavíme takhle, tady můžeme stavět novou budovu, takže tady postavíme administrativní kanceláře, výborně. A tady postavíme pravděpodobně Alloy Foundries anebo Civilian. Civilian bychom tady mohli postavit. Ten příjem Alloys máme docela solidní. Tak. Ten tam vykopává. Vy postavte všechny ty stanice tam. Ještě by to chtělo pak opravit tyhle ty tyhle ty megastruktury, ale potřebujeme výzkum a mega engineering na to. Jsem to udělal. Kdo zemřel? Vyslanec, okej, to mě nezajímá. Se ruší dohody, dobrá. A tady v podstatě nic nepotřebujeme, tak jo. Observatoř, black hole a pozor, tak, ty máme zajímavý výzkumy. Tohle k ničemu, protonový odpalovači, ty jsou zajímavý a chemický továrny, ty potřebujeme na mouty. Tohle super, ale i ten výzkum alternativní další, ta možnost je taky paráda. Tady je napřed, že nemáme žádný volný pracovní, že nemáme žádný pracovní pozice lidi, kde by mohli pracovat, můžeme hledat. Až budeme mít to, no, až budeme mít, křižník, super, až budeme mít, exotic gas raffineries, super. Tak to mít. Oh no, piráti útočí. Vyšlete flotilu. Tak, ta druhá flotila se může... Jo ne, to jsou korvety na upgrade.
Co se děje? Resolution, schváleno, dobrý. Jasně, okej. Okay. Vám, že mi to nezničej, než stihneme dorazit. Asi zničej, fuck. A to je jedno, tak stanice, my jsme minulé to. Jo, já můžu ještě vlastně to zatím tady blablabom za prvý upgradeovat a za druhý stavět další platformy. Potřebujeme obranu nějakou. Tady pro jistotu taky, sice tady máme jako sousedy a kamarády, ale je to v pohodě. Sorečí nekromágové vyhlásili válku z Redarianské mecha církvi. Já takhle upřímně, v téhle sérii já se budu snažit co nejvíc. Já bychom tady dostavili ten listening post, takže vidíme flotily kolem. Já se budu co nejvíc držet zpátky a budovat vlastně vnitřní sílu. Uvnitř potřebuji vyzkoumat habitat co nejrychleji, takže jakmile dokoumáme exotické plyny, tak půjdeme co nejrychlejší výzkumy. A výzkum potřebuji hrozně posunout taky. Tady máme 3 nezaměstnaný, co? Klerky, okej. Okay. Dobrá. A výzkum potřebuji hodně posunout. Jaký mají flotily? Oni 7200, 2600, 500, 5700. OK, to je docela dost. No, potřebujeme víc. Jako my máme kapacitu, nemáme lodě. Já čekám na ty křižníky, které jsem dozkoumal vlastně. Dobrá, super. Administrativní kapacita, base intel level a administrativní park. To je super. Civic slot. Capital complex. To je dobrý, ale to bude trvat dlouho. Pojďme na tohle prvé. Tak. Takže tak, a ship designer, počkej, jo, můžete zničit tu stanici? Můžete zničit tu stanici, děkuju. Máme tady vědce, ale ten nemá... Dobrý. Pojďte se opravit. Vypršel recyklační kampaň, to znova zdejte. Můžeme dát tohle z toho asi, Spiritualitic, jo, můžeme dát tohle z toho, dobrý. Tak, Sentinelové. Počkej, já jsem chtěl... Tak doděláme tohle a pak půjdeme na ty lodě. Na ten křižník. Ho upravit. Něco se dostalo do archeologů. What? Výkopové práce byly prozatím zbrženy nějakýma podivnýma nehodama, zraněníma a neštěstíma. A nyní dokonce vrchní nebo starší výzkumníci s desítkami let zkušeností jako v terénu obvinují sentinely. Přemožení pověrčivostí a paranojou tvrdí, že sochy se hýbou, když se nikdo nedívá. A je, to jsou ty Weeping Angels. Úplně husí kůže. Kdo viděl doktora Who, tak Weeping Angels, fuj. Že se sochy hýbou, když se nikdo nedívá. A přitom nic nenaznačuje tomu, že jejich bezkloubé končetiny jsou vůbec schopny pohybu. Věc se vymkla kontrole, když stopy biohmoty indikující těžké krvácení byly nalezeny zaklíněné v sérii malých řezných ran na terminálních porcích sentinelů, to nevím, co to je, ale to je jedno. Ať už sentinelové jsou pouze příhodným jako obětním beránkem, v angličtině je to obětní koza, u nás je to beránek. A nebo je to něco mnohem jako děsivější, nebo jestli to má nějaký děsivější vysvětlení, zůstává zatím záhadou, nebo bude teprve odhaleno, okej. Okay. Takže dál vykopáváme, že jo. Ano.
Fuj. Tak, tady máme nezaměstnanýho. Já toho nezaměstnanýho můžu poslat na novou planetu sem. By tam byl. Tady máme nezaměstnanýho. Potřebujeme něco? Potřebujeme minerály, ale ty už máme na max. Energy kredity se vždycky hodí asi. A jídlo taky tady. Oj, to už znova? Ztracení archeologisté. Vědecký důstojník Azrow Nation se ztratil. Byl viděn naposledy, jak opouští tábor za soumraku, aby si vyhledal nějaké klidné, tiché místo a přemýšlel o těch sentinelech. Dny, které vedly k jeho zmizení, vzbuzují obavy o bezpečnosti tábora a narůstající počet nehod. Bojíme se, že možná opustil tu misi jako z protestu. Okay. Zajímavé. Dobrá, chemical plants, to máme. Cestování červýma děrama, to je super zajímavý, ale já to úplně jako nepotřebuju teďka. Protože nemám červí díru žádnou. Dáme výzkum z fyziky. To by mohlo být dobré. Tady máme tři volné pracovní pozice. Klerci zase. Ježi, kdo nám zemřel? Guvernér Ešbal. Oh no, kdo to byl? Nevím, ale je to hrozné. pěkně blbej guvernér samej tam je. Zkusíme počkat, uvidíme. A nebo ne, nebudeme čekat, neuvidíme. Kde byl? A tady na safe farusu. Děláme to jinak. Děláme to klasicky. Najmeme a podíváme si, jestli tam není něco lepšího. Hele, byrokrat, toho beru. Boom. Leaders. Volnej, vyhodit, jasně, nazar bazar, dál. Tak jo, ty křižníky jsme chtěli vlastně, ship designer, křižník, nové, počkej, co tam má, co má na tom auto křižníku? Trojkový coilguny, nebo railguny už to jsou, a čtyřkový lasery, nemám štíty, štíty to chce lepší. Dobrá, takže dáme nový design, co to má, křižník. Já dám radši M-kový všechno, než všechno. Tak, a dáme 3-3-3, klasika asi. Dáme ty disruptory. Disruptory jsou super, že obchází absolutně štíty a armor. Můžeme udělat disruptorový křižník, tyjo. To by teoreticky taky šlo. Co tady máme? Rychlost střelby, šance na zásah. Asi jo, proč ne? Benamax. Cruiser Disruptor. Safe. Děkuju. Tenhle smažeme. Yes. On nebude mít úžasnou damage, ale vykašle se na štíty na armor. Což je podstatný. Můžu tady postavit něco... Deep Space Blacksite. To se hodí. Co? Já nevím, jestli to je nový tohle, nebo už tam bylo dřív, ale Transit Hub je super. Ono to vlastně přesouvá populace, které by byly nezaměstnané jinak, ty dělníky a drony, na jiné planety. Což je paráda. Jo, a shipyard, cruiser, disruptor class. Co, o čem se hlasuje? Comfort the fallen. Vlastně proč ne, kdo nám zemřel? Vědec Abibal. A ne, vědec, který nám vyrátoroval. Máme nějakého? No a teď tady zrovna žádný věce nemám, ty bláho. A
Počkej, a já nemám vědce. Wait, what? Já nemám vědce? Oh, ok. Kráme tohle, to byl inženýr, že jo? Já myslím, že mám nějakýho návrh navíc. S výzkumem. Plus research. Nemám. Tak, tady ještě terraformujeme další planetu, ta je pěkně hrůzná, tady je hostile fauna a hazardous weather, takže to je docela nechutné. Hele, ship upkeep to nám sníží, naval capacity nám to zvýší, to je paráda. I tyto lodě, tohle můžeme upgradeovat. We grow ever stronger. Tak a zatím tady nechci přiřazovat žádnýho admirála, protože ono to je k ničemu. Tady není, škoda, není tady žádný jako trénink, jo? Jako je třeba v Hearts of Iron, že můžete trénovat ty své velitele. Pokud se nepletu, tohle je docela dobrá věc, sice zvyšuje upkeep s populací, ale nebo jako s jobs, ale zvyšuje to taky vlastně zisk surovin z těch jobs. A když se koukneme, tak jobs nám žerou 256 minerálů. Nám to teďka sežere minerály, no. Budeme muset navýšit ty minerály. Pro tu naší říši jsou minerály strašně důležitý. Třeba mě měl víc zaměřit. A já můžu kupovat aspoň. 10% víc bude spotřebováno, takže o 25,5. Takže nám to sežere víc jak půlku toho příjmu, co máme teďka. Zase naopak vyprodukujeme o 13,3 víc, takže 25,5 a minus 13,3, že jo? Takže nějakých 12,2 nebo to kolik to je. Je vlastně ten rozdíl, o který přijdeme, ale vlastně jobs nám produkují ještě energy kredity, takže to bude o 24,5 navíc. Jídlo o 27, spotřebitelský zboží o 15,7, alois o 9,4, jo, a tak dále, tak dále. Takže to je super záležitost. Habitaty, to potřebuju. Defense platform hull points jsou taky dobrý, sakra, ale potřebuju habitaty, musíme se rozšířit dál. Tady máme jednoho nezaměstnaného robota, pozor, robota. Tak robot může... Tady potřebujeme tu sopku. Robot může dělat energy districty asi, no. To jsme dokoumali fyziku, výborně. Tak. Ty komplexy. Encryption, no. Tak, počkej, my můžeme ty nové budovy. Můžeme rafinérie a můžeme chemical plants. Ještě nemáme krystaly, bohužel, který potřebujeme nejvíc asi. Nevadí, my dáme ty rafinérie, protože plyny jsou potřeba na upgrade výzkumných stanic a to chceme udělat. Páč máme nízký výzkum. Takže dáme toho sem. Oni nám přidávají 3 produkce. Problém je, že nám to bude žrát strašně moc toho. Strašně moc minerálů. Já nevím, proč nemám ty minerální budovy. Jo, jako je ten Energy Grid, tak je minerální podobná ekvivalent budova a já to nemám furt. Jestli mi to někde uniklo ve výzkumu, je to možný. Dobrá, dáme tam... Zatím počkám ještě. Ještě počkáme, uvidíme. Tady počkáme, ještě to nebudu hrotit, protože uvidíme, kolik vlastně ve výsledku a budeme potřebovat těch... toho plynu, aby zbytečně ho neměl moc. I když ono není nikdy něco jako moc. Tady ve Stellaris. Další válka, Kobrianská unie proti Kyrillianskému domíniu. Oni chtějí zmasakrovat Kyrillianské domínium. Myslím, že Kyrillianské domínium bude první asi na řadě, které odpadne. Už je ekvivalentní s náma. Xenofobní izolacionisti, no tak to jim moc asi nevíde. Dobrá,
času až kam, nachýlil se konec. Vypadá to zajímavě, my se musíme rozšířit co nejvíc, to půjde v rámci našeho území, postavit habitaty hodně, abychom měli a být prostě silný. Oh no, už je jako 77 let. Ach jo, být prostě silný i s tím, co máme. A dokázat se postavit ostatním, protože ostatní budou hodně silní tady. No, tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně pokračování dále, nadále, na streamu v sobotu od 18.00. Budu se těšit. Z tohohle videa je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z nového DLC Aquatic Species a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.